Já vás vítám dalšího dílu na hru The Last of Us Part 2 a v minulé epizodě vlastně, jak víte, tak jsme to jakože někde skončili v tom příběhu a řekli jsme si zároveň i, že bychom mohli v další epizodě ukázat to, co vývojáři vlastně přidali do tady té remasterované verze. A už to mám dokonce i stažený, já vím, že na začátku vlastně minulé epizody jsem říkal i to, že se mi hra stahuje ještě stále, ale že je stažená vlastně asi jako z půlky, kdy už to vlastně můžete hrát ten příběh nebo tak. Každopádně jsem si na začátku toho stahování vlastně ještě vybíral, jestli chci stahovat jako první příběh, anebo to, co vlastně vývojáři přidali. Ale jelikož je tady doporučujeme pouze těm hráčům, kteří již dokončili hlavní příběh, tak jsem to jako zvolil jako druhou variantu, takže jsem dal samozřejmě příběh, že jo. No ale měl jsem asi to ukázat, protože přece jenom lidi už hodně jako viděli The Last of Us, prostě ví tak nějak zhruba o čem to je a jestli teďko na mě kouká někdo, kdo ještě The Last of Us druhý díl vlastně nehrál, neviděl, tak za to se omlouvám, tady ten díl může přeskočit a může si ho pustit potom úplně jakože nakonec, až dotočíme tady ten hlavní příběh. Takže teďkom bude asi spoiler, teda jestli tady doporučujeme pouze těm hráčům, kteří již dokončili hlavní příběh, takže asi předpokládáme, že tam bude nějaký spoiler, jo? Nebo nevím, nebo abyste asi chápali, co ty osoby vlastně tam dělají, jako kdo jsou a co, jak to, že tam jsou a tak, že jo, takže, ale nevím, co na mě vykoukne, jo. Takže přežijte sérii náhodných bojových střetnutí v průbězích ve stylu roguelike. Takže já to spustím. Tento režim obsahuje náhodně vybrané úrovně, nepřátelé a postavy z hlavního příběhu. Předpokládá také, že jste obeznámeni se základními mechanismy boje a pohybu. Trošičku, no. Doufám. Ale to já se do toho rychle dostanu. Já jsem jako dobrý v tomhle. To je co smrdí, co? Samochvála. Před raním v režimu není návratu. Doporučujeme dohrát hlavní příběh hry. Doporučujeme. Já jsem ho dohrál v roce 2020, ale že bych si pamatoval ty mechanismy, aspoň, že jsem si připomněl aspoň v minulé epizodě tak nějak jako, že čím se skáče, čím se běhá, čím se zaměřuje, čím se stává, to jsou blbiny. Tady to ví každý, že jo? Ale potom, jak vyrábět předměty, modernizace, tohle, tak to všechno pro mě bude nový. Nebo já doteďka třeba ani nevím teďkon, jak se vlastně vyměňuje rameno, jakoby, nebo úhled po... Jak bych to řekl, prostě úhel pohledu, když střílíte, jakože buď z levé strany nebo z pravý, víte, co myslím? Tak, co to tady máme? Je režim přečití. Budete čelit sérii, no to už jsem četl, střetnutí, které vyvrcholí soubojem s bossem, tak tady to jsem nečetl už. Smrt je v režimu není návratu trvala. Získané zbraně, předměty a vylepšení jsou zresetovány a pro každý nový průběh je vygenerovaná nová náhodná mapa. Wow. Jo, ono to vypadá takto, jo? Dobře. Výzvy a nový běh, jo? Tady potom ještě výuka. Jsme přátelé, můžete takové rychle... Jo, tady potom si můžete toto. Já se rovnou možná... Rovnou se podívám, kde je ta výměna toho ramene, jakoby ten úhel pohledu. Tady to všechno už vím. Hluk při pohybu, to je jasný. Lehkým nakonec, ano, to je jasný, ale tak jako z part jedničky vlastně jako to je dost podobný, která vyšla jako nedávno v podstatě, takže pardon. Takže jakoby to ovládání celkem bych si měl ještě pamatovat, tady to rychlý prohodíte svoji zbraň. To jsem se naučil teďko v minulé epizodě, protože jsem na to zapomněl, že to umím něco takového.
Mhm. Jo, ale přepnutí ramene. Čtverečkem, aha, ok. Puškohled. Stisknutím křížku, ok. V kříži výběru zve. Můžete podružně vyměnit typ munice. V kříži výběru. Aha. Jasný, to chápu. Baterka je jasná. Tak, já to nebudu zdržovat, tak nějak už vím. Tak, plnění výzev odemknete v režimu není návratu nové postavy, vzhledy, nepřátelé, bossy a další prvky. Já bych začal tady tím novým. Standardní průběh, vlastní průběh, denní průběh. Jak se to liší? Zahajte nový průběh v režimu není návratu, budete čelit sérii náhodných bojových střetnutí, která vyvrcholí soubojem s bossem. Smrt je trvalá, získané zbraně, předměty a vylepšení jsou... Tady to už jsem četl, potom je tady co? Zahajte nový průběh v režimu není návratu s vlastními pravidly, upravovat záherní režimy, nepřátelé, módy a další prvky. Pardon. Zavodem knut splněním výzvy, odehrajte jeden průběh. Mhm. Denní průběh můžete vyzkoušet pouze jedenkrát za den. Všichni hrají stejný náhodně generovaný průběh. Pokud průběh dokončíte do 24 hodin, dojde k jeho vynulování. Denní žebříčky lze zobrazit z nabídky režimu není návratu. Ze vodem kroz splnění výzvy odehrajte 9 průběhů. Mhm. Ale jsem na to zvědavý. Opravdu jsem na to zvědavý. Tak jo, jdem se na to podívat. Násobič skóre, hele. Zkoušíte režim není návratu. Aha. Dáme asi nejdřív normální, protože nevím, co mě čeká. Já vždycky dávám to normální, když nevím, co mě čeká. Že jo? Teďko, no, jakože v minulé epizodě máme to na těžkou úroveň a tím budeme jako příběh pokračovat v těžký úrovni. Takže, ale tady ten průběh, ten, na ten se ještě necítím, hele. A nebo pro všechny, kdo hledají skutečnou výzvu, suroviny jsou velmi omezené a nepřátelé nebezpečnější. Ne, dáme si toto. Začněte výběrem postavy. Každá má odlišnou počáteční výbavu a jedinečné vlastnosti. Nové postavy lze odemknout plněním výzev. Takže my si tady vybereme. Máme tady na začátku odemknutý jenom dvě postavy. Jestli to teda nepokračuje. Ne, nepokračuje to víc dolů. Takže je tady Abby a je tady Ellie. A oni mají nějaký herní styly. Takže vidím tady rovnováha. A ona má teda pistol a má teda ještě molotov. Potom je tady vlastnosti o 50% víc doplňků. Recept na zápalnou lahev. Dvě větve modernizace. Potom tady máme Abby. Ona má teda pistol a kladivo. Boj zblízka. A Ellie má co? Rovnováha. Léčení zabitím v boji zblízka. Léčení zabitím v boji zblízka. Recept na vylepšení boje zblízka. Je to modernizace rváč. OK. Vzhledy, počkej. Tady jsou ještě vzhledy. Vy si ji můžete nějak jakože oblíknout. To budete dostávat asi skiny jako v průběhu toho. Průběhu hry jako odměnu. Potom skiny i na pistole. Počkej, tam byl nějaký, který se jmenoval Můra. Jo, tak ten budu chtít. Ten je úplně samozřejmě na konci, že jo? Samozřejmě. Tak a potom útočný pušky. Nebo jak se to jmenuje. Mhm. Takže to jsou hlavně skiny. Dokončete dvě střetnutí s Ellie. Přístupní postava Dina. Dina má co? Zobrazí výsty postupem ve výzvách postavy. Aha, takže já musím hrát za Ellie. OK. Tak jdeme na to. Nebudeme to už konečně zdržovat, ale já jsem to potřeba s váma projít, jako nezlobte se, sorry. Zahájit průběh. Normální. Budeme výzvy postavy. Aha, start.
Jo, tady máte ještě nějaké povídání o tom. Budete vracet do tohoto úkrytu, sbírejte odměny a za splnění střetnutí následně s využitím ponku obchodní stanice vylepšete svou postavu na chystaný průběh. Jo, takhle. My budeme tady postupně sbírat vybavení, co jsme získali během našeho hraní. My se budeme moct i na další jako střetnutí vybavovat, jestli to správně chápu, a modernizovat zbraně. Pomocí plánovací tabule vyberte své další střetnutí a vytvořte cestu k závěrečnému bossovi. Střetnutí se liší podle umístění nepřátelské frakce, módu a podmínek vítězství. OK. Let's see what we got in here. No. Tak já pochybuju, že no asi, jasný. Máme nula. Nula těch, jak se to jmenuje? Víte, co myslím? Těch nástrojů na modernizaci. Tak a my tady jako řekl bych, že teďkon asi nic mít nebudeme, že jo? Můžeme tady maximálně jenom tady na tu tabuli a vybrat si první střetnutí. Takže odměny. Typ střetnutí. Nepřátelská frakce. VLF, jasný. Počáteční režim nepřátel hledání. Násobič skóre 1,5x. Tak a tady to, co to je to s tou 12? To vůbec nevím. To jsou nějaký kolečka, nějaký, já nevím. Nevím, co to je. Prostě I don't know. Ale zkusíme to první. Takže vybrat. Teď se to bude načítat. Jichu. Tak, během přepadení se skupiny nepřátel objevují ve vlnách, jejich počáteční znalost vaší pozice se liší v závislosti na střetnutí. Prostoje mezi vlnami využijte k léčení a doplnění zásob. Po dokončení každé vlny se objeví skryš se zásobami, její umístění odhalíte pomocí režimu naslouchání. Už teď se toho bojím. To je ona, tyjo, v tričku a tady jako sníh, jo. Já nevím, jestli to mám... Počkej, blíží se vlna, takže... Já vůbec nevím zatím, co dělat. Ale vlna, vidím tři člobrdi, že tam jsou. Ohoho. Right. Tak jo, počkej, ale já... Já jim do to tady jako, že sebrat všechno. Tady to bude hlavně taky o času, že jo? Oh.
spicy! All out, huh? A stačí, kurník. A jsou tamhle. Tak, to si takhle vyrobíme. Jo, ono to tady není moc velký, ale... I don't see anything. How the hell did she slip by? Might have hurt her. I'll check it out. Emma, you got anything? Don't see anything. Hey, got anything? Dana! Quit fucking around! Check it out. To není dobrý. Keep an eye out. Je to už jako všechno, jo? Skoro 613. Nevím, nemůžu posoudit, jestli to je dobrý nebo špatný. Ale zvládli jsme to. Co se to žené poškození. To mě asi jako úplně zajímat nemusí. Jdeme dál. Další. Postava Dina se zpřístupní, když to uděláme ještě jednou. Plněním výzev trvale odemknete nové postavy z ledy, nepřátelé, mody a další. Tak to jste mě rovnou mohli nechat jako v tom. Ale při návratu do úkrytu si nezapomeňte vyzvenou obměnu za dokončení střetnutí pomocí doplňků a dílů se vylepšit postavu do dalších bojů. Obchodní stanici lze směnit měnu za zbraně, tak jsem si to myslel správně, že to bude možná nějaká měna. Předměty a výrobní recepty. Předměty na prodej se mění s každým vaším návratem do úkrytu. Tak, tady to vypadá, že ta bedna s odměnou teda. OK, 50 dílů, 70 doplňků, 12 směny. Tak, to teďko tady všechno máme. Máte doplňky, počtu 70 kusů. Když tak na to stisknem. Tak, máme tady nějaké vylepšení teda. Buď výroba tlumiče, umožní výrobu pistolového tlumiče, který tlumí výstřely, což bych dal.
životnost 3. No, my to nemáme vlastně na furt, že jo? No, potom, co zvyšuje účinnost zapalených lahví rozšířením poloměru vznícení? Plus 50% k poloměru vznícení. Potom se tady zdravotní soupravy, to zatím jsme OK. Ale tak já dám zatím tohle, rychlost pohybu v režimu naslouchání. To bychom mohli taky dát, to je pro mě daleko výhodnější. Potom... To si dokonce můžu asi vyrábět i tady. Ale zatím jako nemáme nic moc, takže... To takhle necháme. Inventář obchodní stanice se po každém střetnutí obnovuje. Takže kolik co stojí? 3, 4, 3. Munice. Recept na strážnou minu. Recept na vylepšení boje z blízka. Poskytuje schopnost vyrábět modernizace zbraně pro boje z blízka. Aha. Obnova obchodní stanice obnoví. Inventář obchodní stanice obnovuje se po každém střetnutí. Nevím přesně, co to znamená v praxi, takže zatím to kupovat nebudu. Ale mám tady brokovnici. Já si ji vezmu, protože máme vlastně jenom pistol. A nějaká další, jako druhá zbraň by se jako moc hodila. Tak, tady potom můžete ještě vylepšovat teda. Zatím toho nemáme moc, já se musím podívat, kolik co stojí. 40, 50, 30, no. Hezký teda. Plus 35% ke stabilitě, což by se hodilo. Kadence střelby ke zpětnému rázu. Já si dám tady to. A to znamená, že to spotřebujeme úplně všechno. Tak, tak půjdeme teda na další střetnutí. Tak, a já nevím, můžeme si vybrat, jestli toto, nebo počkej, proč je tady obrázek Dýny. Otoky zblízka zapalují nepřátelé. Mody? Zblízka a osobně. OK, vyzkoušíme. Takže přežijte proti neustálému přívalu nepřátelských posil, dokud nevyprší časovač. Některá střetnutí mají mody, které přidávají speciální pravidla a mechaniky a mohou zásadně změnit hratelnost. Mody daného střetnutí lze zobrazit na plánovací tabuli nebo v nabídce batohu. Plněním výzev lze odemknout také nové mody. V některých střetnutích se k vám připojí spojenci, to se při výběru trasy dozvíte na plánovací tabuli. No a tam byla Dýna namalovaná. Je tady. Holka, ušatá, seš tady. Place.
mapou. To je jako všechno? Tak to bylo celkem rychlý. Na to, že jsem byl v podstatě na jednom místě. Jo, nestěžuju si. OK. Postava Rýna. Potom je co? Tady máme ty jednotlivé postupy, nebo co? Takže vzhled, tartan. Vylepšete v roli Ellie všechny vytrvalostní schopnosti. Potom dokončete 3 střetnutí s Deanou, aby jsme odemkli Jesseho. Dokončete 3 střetnutí s Maudy. Dokončete všechny výzvy postav spojených s Ellie. Vzhled zbraně, muří vzhled zbraně. OK, já se do toho dostanu zatím teďko, jako je to velký velká dávka informací, víte co? Fuck Seattle. Tak, zase další odměny. Zase je tak nějak z čeho vybírat. Nová větev modernizace. Tak to máme tady. Umožňuje výrobu modernizaci zbraní pro boj z blízka, které ruší opotřebení. Aha. Je, počkej. To teďko nechci vylepšovat. Oh, já nevím. Oh. Tak. Nebo já si vyrobím molotov. Umožňuje výrobu modernizací zbraní pro boj z blízka, které ruší potřebně značně zvyšují působené poškození. Ruce vyžaduje lepicí pásku, čepel a zbraň pro boj z blízka. No problema. Tak, a co tady máme? Já tady tu ten samopal miluju. To byl strašně dobrý multiplayeru The Last of Us v jedničce, ale jenom v PS4 verzi, protože vlastně na PlayStation na 5 vlastně ten první díl Part 1 vlastně nemá multiplayer. Recept na zábleskový granát. To stojí 3, to skoro nic nestojí. Tady to taky stojí. Počkej, kolik těch receptů jako si mám koupit? Nebo... Cože? Jo, to je normálně... Jo, to není jako recept. To je normálně zábleskový granát. Aha. Munice do pumpovací brokovnice. Asi se nedá vyrobit, asi se dá jenom koupit, nevím. Tak, jdem si ještě něco vylepšit. A počkej, teďko vylepšujeme vybavení pro Ellie. By mě zajímalo, jenom když jako budeme přepínat ty osoby, jestli budou mít jakože taky už jako něco vybaveného, nebo budu muset modernizovat veškeré jejich vybavení jako od znova. Já si myslím, že jo, že to dává asi to největší jako smysl.
Teďko dáme třeba, nevím. Dáme si toto. Tak a jsme tak nějak ready na další. Co je? Proč je to takový sežraný? No, tak asi musím dělat teďkon toto. Počáteční režim nepřátel. Hledání. Snížené zdraví nepřátel. Jo, tak oni mě budou hledat. Tak, ještě, že jsem si vyrobil ten tlumič. Oni totiž slyšeli, jak jsem to rozbil, že jo? Jo, tak to byli všichni. A tam je ta bedna. Jsi trošku daleko,
Já půjdu k tobě trošku blíž. Wow, wow, wow. O, jsem normálně posranej. Oh, musím říct ale, že to je jako dobrý, ale je to dobrý a je to mazec. Thank you.
Ty jo, mazec. Oni ještě do toho pískají, že jo? Jsem úplně nechtěl, aby se to zavřelo. Jsem ho chtěl hezky jako dát mu likvidačku. Ty vole, takovou, co to je, srp, tyjo, tady máme normálně. Srpem jsem snad, tyjo, The Last of Us snad ještě nikoho nemydlil. Ještě dva týpci někde žijou. Kde jsou? A že by? Don't let her escape. To ukazuje, kde ten poslední je. Zajímavý. To je vlastně úplně poslední. Ale no tak, ty jsi tak blbej. There. Když to tady ještě budu prohledávat, dostaneme něco jako... Nevím. Jakože prohledat toho, co nejvíc, abyste si to odnesli do vlastního úkrytu. Tak to asi nefunguje, co?
Nebo nevím. We're not done. Tak. Vezmeme si odměnu, koukneme se, co bychom mohli. Ale přece jenom jsme si asi něco odnesli. Nemáme hadry, takže si neuděláme tlumič další, ale bylo by fajn. To tady asi není. Recept na nástražnou minu, munice. A to si koupím. Je, počkej, já chci luk. Já chci 100% luk. Tak, tady na to nemůžu ale vylepšovat vůbec nic. To je strašně drahý. Ale můžu vylepšovat... Počkej. Tak, můžu vylepšovat třeba zpětný ráz a mám ještě něco u brokovnice. Kadence střelby. Dáme tohle. Tak, dobrý. Jo, my nemáme ale šípy. Šlo by si dokoupit nějaký šípy? Nebo prostě ne? Vypadá to, že asi ne. Obnova obchodní stanice, to jo, už to asi chápu. Obnovuje se po každém střetnutí. A tak když to zaplatím, tak se mi to asi tady možná celý překope. No. Já si musím tady nakoupit munici, protože nemám. Tak, a ještě si tady napapám nějakých pilulek. Tak, životnost ze 3 na 5. A co jsem to tady ještě chtěl? Už nemáme drogy. No to, abychom se tady vylepšili. Nevadí. Tak jo. Jdeme další střetnutí. A to si vybereme, jestli... Tady je přepnout zobrazení, to je co? Jo, je to jenom tohle. Informace... Jejich počáteční znalost, vaší pozice se liší v závislosti na střední postoje, mezi vanami, využijte k léčení... Aha. Útok... Nepřátelská frakce kořist. Počkej. Přežijte proti neustálému přívalu nepřátelských posel, dokud nevyprší čas. To už jsme měli. Tady zase budeme mít dýnu. Mody. Zabíjení zblízka obnovuje zdraví. Zvýšené zdraví nepřátel. Ale pochybuju, že na brokovnici. Dobrý. Zkusíme. On him! There!
Oni o mě vědí nebo ne? Tak to taky bylo docela těžký. No, mohli jsme to udělat lepší, mohli jsme získat více, ale počkej, co, docela jsme dostali nějaký body. Když já nevím, jestli, jo, počkej, oni ty body, protože tam je celkový násobič. A podle tady toho asi dostaneme nějakou měnu nebo odměnu nebo nevím co. Tak, co pak tady máme dál? Mody. Úrovně dokončete 6 střetnutí s mody. Tak se vracíme teda zpátky. No štěstí tyjo, to načítání je instantní, takže jako hned jste právě tady. Což je velký rozdíl oproti PS4. Je to fakt jako příjemnější. Nová větev modernizace plíživě. Tak na to se podívám. Tak to se mi budem klo tady. Výroba dýmovnice. Vyžaduje recept na šíp. Tato dovednost je zamčená do okamžiku, než získáte recept, který vyžaduje. Já jsem si koupil sice luk, ale já neumím vyrábět šípy. Tak to je blbý. To je blbý. Jinak smrtící zranění pouze sníží vaše zdraví na minimum, čímž vám dá šanci uniknout. Tak, počkej. Dobře ovladatelná nebezpečná zbraň pro boj zblízka, mačeta. Ale výbušný šíp. No tak, aspoň ty výbušný šípy. Jo, ale počkej, ty si můžu koupit. To není jako, že si je můžu vyrobit. No, buď si to tady potom kupujete za tu měnu, anebo si to vyrobíte. Rozumíme si. Samozřejmě, když nemáte hadr, tak je to jako v prčicích, ale... Tak, nástražná mina, dýmovnice, ty jsou taky fajn. Tak, co dál, nemám ten hadr, takže nic. Thank you.
Tak, co vylepšíme teď? Ještě zainvestujeme do té pistole, hele. Takže 30 to je o celkem 80, takže nám chybí 5 na to, aby jsme vyrobili tady ty obě věci najednou. Takže dáme asi... Osaďte zbraně kompenzátorem, snižujícím její zpětný ráz. Přidá 4 ke kapacitě zásobníku. Asi dám asi ten zásobník. No. To bychom měli. No a teď jdeme na další. A tady potom je ten velký boss. To bych chtěl stihnout. Do konce tady ty epizody. Udělat prostě celý průběh. Lankové pasti, vřítkový dešť, vřítkový. A informace, boj, během přepadení se skupiny přátel objevují ve vlnách, jo, to víme. Dobrý, jdem na to. A oni vyjde sem, nebo ne? Tady bude akorát ten velký, ne? Ježiš, já jsem si... No hezky, já jsem neviděl, že vybuchujou. Já musím tam nahoru.
Můžu nic vyrobit? Asi ne. No dobrý, tak to bylo celkem taky dobrý. Ale klidně bych snesl i obtížnější, hele. Ok, tak teďko jdeme na to poslední. Na výzvu. Hele, bosové, tato konfrontace je posledním střetnutím v rámci průběhu v režimu není návratu, jděte do toho naplno. Plněním výzev lze odemknout nová střetnutí s bossy. Ty krás, 115 doplňků, pěkný. Dobře, já. Tak, hele, recept na šíp, to přesně chci. O, tady to teďkon asi ne. Týmovnice, na to teďkon kašlu. Dneska si to budeme šetřit. A teď. Počkej, máme jenom 85. No tak teďko na bose určitě Lukas asi potřebovat nebudeme. Spíš bych to viděl na brokovnici. Zvýšíte kapacitu nábojů. Takže kadence a tady tohle. Dáme si tohle. Tak a jdeme teda na poslední hobose. Yeah!
ty vole. Já jsem to podcenil, ty vole. Já jsem si tak strašně rychle chtěl lékárničku vyrobit. Sakra. Hezky. A neměl jsem vůbec žádný ty munice a nic, no. Hele, no tak takhle nějak to vypadá. Já teda nevím, co by se stalo, kdyby jsme to opravdu udělali. Nová postava odemčena. Nevadí, hele. Prostě... Čekej, vám umožní upravit, aha. No, škoda. Měli jsme to už na dosah. A já si jako nejsem jistý, jestli jako... Takže to musíte celý zopakovat, abyste se dostali k bossovi. Jestli to správně chápu. Dá se to jenom zahrát jako ten boss z herny? Nebo ne? Podle tady toho to asi jako nejde. Nový příběh, vlastní příběh. Volba... No, takhle nějak to vypadá teda. Já se omlouvám, ale jako rád bych dal toho bossa jako znova, ale vidíte, co všechno jako musíme odehrát, aby jsme se k bossovi dostali. Což vlastně tady ty epizodě už nestíháme, hoď se to prostě posral. A mrzí mě to, no. Byl jsem fakt už jakovej zoufalý, protože on je docela těžký. A když nemáte lékárničky, ježišmarja, když nemáte lékárničky. No, takže tak. No, každopádně teda my to tady ukončíme. Takže děkuju moc za sledování, že jste koukali od začátku až do konce. Určitě budu rád za každou podporu, za každý komentáře, lajky. Pokud jste ještě nedali odběr, určitě dejte se zvonečkem, aby vám nevnikly další moje videa. A uvidíme se teda v dalším videu. Tak se zatím mějte a čau.